Že ahoj lidi, já vás vítám tady u toho videjka. Ano, jak jsem říkal v posledním videjku, už Geometry Dash Lite jsem neříkal, že už bude jenom Word, ale já jsem to teď hrál na druhém telefonu a už jsem dal i ten první level. Takže chci vám dneska ukázat, jestli dáme dneska ten první level. Už jsem se ho naučil, dal jsem ho i na první pokus, jakoby, když jsem to poplízal. Vypadníme se. Poprvé zapl, tak jsem to dal na první pokus. Nemyslím si, že by to úplně... Myslím si, že to je náhoda. Protože vy víte, že jsem fakt dělal metody špatný. Já jsem to zkoušel druhý level. Myslím, že to druhý dělal jsem. Takže jestli byste chtěli další videjko tady z toho geometry. Word asi budu ještě natáčet. Ale jestli byste chtěli další videjko tady z toho live, tak určitě mi napište do komentářů. Protože já nevím, jestli vás to bude bavit. Ale teď jdeme, teď už trošku tryhard na zákon a jdeme se pokusit tady ten level splnit. Já vím, já jsem to tam pokazil, nepište mi to do komentářů. Já vím, co jsem udělal špatně. Ale už se posuneme, jako na čtvrtý pokus 56%. Nemyslím si, že to je úplně špatně, nebo jo? Tady to třeba s tou lodičkou, to je easy, to jako dávám hned. Ale za tou lodičkou to začíná být už těžší. Tady to nemůže tam nic kazit, to bude úžasné, nebo to zakřikávat, jo? Ale já to většinou tady nekazím, já většinou stávám papír lodičku. Tady taky to docela zvládám. Prdel. Pardon. Ach jo. Lidi, dobře, zapneme fakt try hard mod. Teď nebudu mluvit, jo, a uvidíte jenom to, jak hraje. Dobrý. Asi jsme to dali. Já jsem fakt byl ticho a úplně mě z toho bolí břicho, jak jsem nervózní. Dobrý, dali jsme to. Dali jsme to. Ty kráso, máme to. Jako fakt nevěřil jsem, že to dáme tak rychle, takže jako hustý. Dobře, tak jsme si dali jinou ikonku a já jsem zkoušel ten druhý level, ale mě ten druhý level úplně nejde. No, tak můžete posoudit sami, jak to mi jde. To jste neviděli, jo? To jste taky neviděli, to vystřihnu. Ne, tak to byl největší fail. Dobrý, zase trošku tryhard. Těžký toto.
lidi, omlouvám se, že nemluvím, ale já se fakt soustředím, protože já bych chtěla dát aspoň třeba 60%. Já jsem byl nejvíc na 56. Takže... Ty! Dobře, nebudeme od teď mluvit, jo? Dobře, tak neříkejte, že jsem se sekl nebo tak, že jsem sekl video, že nemluvím. Od teď nemluvíme. Jdeme se jenom se... Já jsem blbej, já vím, já jsem blbej. Ale jako dobrá hudba, to cením. Na brusnou lodičku, tady jsem to pokladil. Tady. Tady jsem dal, už. Yes! Já jsem to zakřikl. OK, druhý lobo jsme zkusili, jako moc mi nejde. Zkusíme ten třetí. Ten mě jde jako trošku víc. Jsme trošku vadili tady ty koule, ale jde mi víc. Takže bychom se mohli taky nějak dostat na 60. Ale je pravda, je už těžší. Ty první dva levely to se ještě dají jakoby zvládnout. Ten třetí, to už začíná být těžké. Říkám, že ten první vůbec není těžký, jako je hodně těžký, ale ještě se to dá i ten druhý, ale třetí, to už fakt začíná být těžký. Takže... Tady jsou už ty speciální koule. Já to se pokazal na tom stejném místě. Jo, dobrý reklamy, no. Já to hodil... Vy možná slyšíte, jak opět zde se klikám. Hej, kámo! Ne, zapneme zase tryhard mod. Protože já chci aspoň 50 koule dělat. Je to jenom 6. Takže je to. Jo, fakt to zapneme ten trajár, takže od teď se budu fakt soustředit, že teď asi nebudu moc mluvit. Klikat, ta hra je rozbitá, nebo co? To mě vždycky štve, že když nabourám, i když klikám. To pr... To nechci dneska vyrejčovat. Dobrý chyták, no. Já jsem se nachytal, úplně jak blbá. Dobrý, tak jdeme na to. OK, dáme třeba poslední tři pokusy a kašlujeme to. Do 20 to zkusíme, do 20 pokusů. Nějak na to kašlu a ukončuju toto videjko. Takže musíme se snažit.
jsem fakt ukazil. Nemůžu furt skákat, já vím. Dobře, zkusíme se vám dostat ještě jednou a uděláme aspoň těch 40, nebo 35. Rekord máme podle mě 32. Já jsem zase klikl, hej, ta hra je rozbitá, fakt je rozbitá. Není žádný výmluv, já jsem klikal. Možná ani slyšíte, že to možná i slyšíte. No, teď jsem udělal chybu, že brzo skočil. Možná to i slyšíte, jak klikám. No to kašlu. Proč jsou furt tyto reklamy? Poslední pokus je toto, pak to už okončujeme, takže nazdar. Nebudu to hrát, jestli chcete další pokračování, tak tady dejte lajky, ale doufám, že tady nebude hodně lajků, protože já další pokračování nechci, a teda my se uvidíme u dalšího videa, takže zatím čau.